Yao minangai byaka wanyide ngonde ngonde o minangai byaka wanyide ngonde zane dia mwane ngongo. Chtěl bych vás pozdravit z mexického Cancúnu, z centra Buity Life, kde my léčíme lidi z různých nemocí. Jmenuji se Martin Halaj, jsem tradiční Ganga, spirituální léčitel, který studoval u šamana 10. generace Mugendi Mikali v africkém Gabonu a studoval jsem bezpečné používání ibogy medicíny. Léčíme lidi z různých nemocí, jako třeba sebevražedné myšlenky nebo úzkosti, deprese, PTSD, americké veterány, vojáky. Zároveň tu léčíme lidi s OCD, děláme lehký detox z drog, alkoholu, nikotinu a tak dále. Hodně lidí se mě ptá v Čechách, proč vlastně já dělám ty ceremonie, které budu teď dělat tento rok v Čechách zároveň, proč oni trvají celý týden. Proč ty ceremonie nebo ten pobyt není třeba jenom přes víkend. Důvod je ten, že na to, aby se člověk léčil nebo vyléčil, je třeba minimálně 2 ceremonie. První ceremonie je takzvaný detox, vyčistí i vaši hlavu tím, že vy budete zažívat různé náhodné myšlenky a všechno, co vlastně jako vám neslouží, bude z té mysli vyčištěno. Ta první ceremonie, to je vlastně, kdy si člověk takzvaně čistí zároveň i zvracením, což je velmi důležité, kdy vlastně za sebe všechno dostane. A ta iboga medicína ve vás letí 24 až 36 hodin. Klasická Buity ceremonie začíná v 9 večer, kdy my vlastně mluvíme a předáváme učení u toho ohně, to se nazývá anglicky fire talk, a potom podáváme medicínu v bezpečných dávkách a inkrementech a potom člověk leží na těch matracích až do rána do 6. hodiny a to je vlastně ta část, to se nazývá ta noční část té ceremonie. Iboga je velmi silná a trvá 24 až 36 hodin. Ráno v 6 člověka zavedeme do jeho pokoje, kde vlastně tráví den sám se sebou, se svými myšlenky a zpracovává to, co objevil den předtím, nebo tu noc předtím. To je vlastně ta nejvážnější část té ceremonie, kdy my toho člověka monitorujeme, konsultujeme ho přes ta učení, vlastně, která jsme se naučili v Gabonu, ty Buity učení, která jsou učení na šťastný život a pomáháme tomu člověku přes jeho den. Je to vlastně ten den, kdy člověk může být na veškerých vlastně stupních celé té škály lidské psychiky, takže to je ten nejvážnější den a to je jeden z důvodů, proč vlastně iboga se nedá dělat přes víkend, aspoň ne teda v prvním stádiu léčení. A další den, to je ten integrační den, to je, když už toho člověka třeba bereme na pláž nebo tady jezdíme do takových zatopených jeskyní. To je, kdy ten člověk už jako se vrací do normálního života a je schopný vlastně zpracovávat to, co zažil před 2 nocemi a co si zpracoval den předtím a vlastně to integruje do normálního života. Takže to jsou vlastně jako 3 dny té ibogy. No a potom další den se opakuje to samé, začínáme večerní ceremonií, je ten den objevů a následuje to integračním dnem. Takže jak vidíte, je to 6-7 dní, kdy ten člověk musí být monitorován a pomáháme mu, aby se dostal přes svá traumata, protože když například někdo byl 20 let alkoholikem nebo dokonce i více, 50 let kouřil trávu, tak to v tom člověku zanechá hodně v těle a zároveň hodně negativity. Nebo když má někdo nějaké trauma, sexuální trauma, my toho člověka bereme zpátky do minulosti a pomocí šamanských technik, které jsme se naučili od Mugendi, našeho šamana, jsme schopni toho člověka, jak jsem řekl, vzít zpátky do minulosti a vyřešit to jeho trauma a vlastně ten člověk je schopný potom začít žít šťastný život. Takže to je ten hlavní důvod, proč ty ceremonie nebo ten pobyt trvá celý týden, díky tomu, že ta medicína ve vás pracuje 24 až 36 hodin a je třeba mít zároveň 2 noci mezi ceremoniemi. Iboga je vlastně nejsilnější psychotropní látka na světě, takže bych nedoporučoval to dělat doma sám, si to zkoušet, protože to nikdy nevíte, na co přijdete. Je bezpečná, když to děláte s gangou nebo pod dohledem, který vlastně má různé artefakty nebo různé věci ve svém altáři, na to, aby mohl tomu člověku pomoct, když ten člověk vlastně narazí na nějaké velké trauma.
Takže to je ten hlavní důvod, proč ty ceremonie vlastně trvají ten týden. Lidé se mě též ptají na cenu. Cena je vlastně adekvátní tomu týdennímu pobytu. Není to něco, co vlastně dělám pro peníze, nebo bych to dělal, abych ty lidi musel mít na celý týden a vlastně jim dal 2 ceremonie, když oni si mohou myslet, že potřebují jenom jednu. Ne. Je to díky tomu, že vlastně ta první ceremonie je ten detox, kdy vlastně vy vidíte spoustu myšlenek, některé, které ani nevíte, že ve své hlavě máte, zároveň se čistíte tělesně a připravujete se na tu druhou psychospirituální ceremonii, ve které vy jste schopni potkat svoji vlastní duši a kde vy vlastně jste schopni napravit veškerá spojení a vztah se svou duší, jste schopni se vyčistit a uzdravit a spirituálně, jste schopni, nebo máte tu možnost vyléčit zároveň své známé, přátele a zároveň jste schopni komunikovat se svými zesnulými předky, se svými zesnulými přáteli nebo se svou zesnulou rodinou. Je to, jak jsem říkal, velmi silná psychotropní rostlina, takže bych doporučoval to dělat jenom pod dohledem zkušeného Ngangi. Děkuju. Dale,